čemu? Nevím. Kauza o tom, že se jednalo o něčí pomstu, údajně vyšetřuje i policie. Podle našich informací už dokonce zadržela i podezřelého muže. Jeho motivem snad údajně mohla být žárlivost. Pokud se skutečně jedná o žářský útok, může pachatel mluvit o štěstí. Vznikla totiž pouze malá škoda a tak mu hrozí maximálně rok vězení. Robert Deč, Prima FTV. Hned dva zachráněné životy si po dnešku mohou na své konto připsat olomoučtí hasiči. Ti vyrazili krátce po polední k jezeru na okraji Olomouce, kde se probořil led pod neopatrnou ženou, která chtěla zachránit svého psa. Na místo vyjeli profesionální hasiči z požární stanice v Olomouci se člunem, kteří po příjezdu zjistili, že žena i její pes jsou ve vodě asi 15 metrů od břehu. Pomocí nastavovacích žebříků hasiči i hned zahájili záchranu ženy. Nebezpečný zásah trval asi 10 minut. Hasiči pak ženu udržovali v teple až do příjezdu sanitky. Stejným způsobem poté proběhla záchrana psa, která byla rychlá a bez komplikací. Podcházenou ženu si mezi tím převzali při volání zdravotníci a odvezli ji do blízké nemocnice. Podcházení bylo pouze lehké, takže na urgentní příjmu ji zařádili a měla být na ošetřování. Tentokrát tady všechno dopadlo dobře, ale příště už to tak být nemusí. Pokud nemáte jistotu, že je led dostatečně pevný, nikdy na něj nevstupujte. Tomáš Petržela, Prima FTV. Pozor na ty vtipky na toaletách, tohle nekončí má dobře. Mezi auty jedoucími po silnici a ještě v protisměru, to taky není nejlepší způsob, jak se zabavit. Raději si to tančete u moře. Když je u moře, jsou tu divočky, jako vždycky, i hned pokryty.